Moc rád vzpomínám na oněch 30 let strávených s veřejnou a sociální politikou na naší fakultě. Často si přitom vzpomenu na svoje generační druhy Josefa Vavrouška, Mirka Purkrápka a Jardu Kalouse. Ti už dnes bohužel nejsou mezi námi, ale i díky nim je VSP samostatný, rozvíjející se, ambiciózní obor, který dnes rozvíjejí naši bývalí žáci. A já se od nich nyní sám učím. Veřejné a sociální politice bych přál především to, aby se stala skutečnou expertní základnou pro tvorbu našich tuzemských veřejných politik. Ona politika obecně má tendenci být příliš povrchní, příliš zkratkovitou. A to samozřejmě pro ten výsledný efekt, jak bychom si ho přáli, jak ho očekáváme, jak by bylo správné, je smrtící. Katedře veřejné sociální politiky bych tímto přála především nadhled a zdravý rozum. A co bych přála veřejné sociální politice, je rozhodně víc nadšenců pro obor a víc kvalitních výzkumů. No, aby se konečně etablovala i v České republice víc jako oblast, kterou je potřeba studovat. Aby v České republice vládla taková společenská atmosféra, která umožňuje svobodnou, otevřenou a na vědeckém poznání založenou diskuzi, protože jedině v takovém prostředí se společenské vědy obecně mohou rozvíjet. Hodně úspěchů do dalších 30 let, skvělí studenty a i profesory, a aby se katedra pořád posouvala vpřed. Aby studenti, kteří z ní vycházejí, pak našli své práce snu, tak jako se to podařilo mně, novinařině. Aby co nejvíc absolventů zaujalo důležité pozice ve veřejné správě na té úřednické i politické úrovni, protože jsem přesvědčený, že by to znamenalo, že se jednak zvýší kvalita veřejné správy v Česku a jednak ten určitý étos nebo zaujetí lidí, kteří tvoří katedru veřejné a sociální politiky, by české veřejné správě prostě slušelo. Aby měla spoustu motivovaných studentek a studentů a lidem, kteří na ní pracují, aby měli dostatek prostoru pro to rozvíjet se jak v oblasti výzkumu, tak v oblasti výuky. Aby dokázala uchazečům dobře vysvětlit cíl studia oboru a pomáhala jim tady ten cíl dosahovat. Aby se to všechno dobře zvládlo, abychom se na tom vlastně něco dobrého naučili a aby nás to posouvalo dál a aby předmět, kterým se věnujete, aby se posouval taky výlovými kroky. Tak tedy přeju všechno nejlepší k narozeninám.